Ahoj děti a vedoucí, jsem tu zase já a se mnou přichází losování odměn za výzvy. Začneme tím, kdo má splněných 10 výzev. Tentokrát tu jsou 3 děti, a to Zuzka z Obranců, Míru Chropině, Markéta z Mudřic a Mirek z Libochovic. A kromě nich máme hned 7 dětí, které mají splněných 25 výzev. A to Elišku z Mudřic, Denise a Šárku z Dravců, Tomáše z Tuláků a Filipa, Adama a Janu ze Zborovic. Všem blahopřejeme a posíláme odměnu. A nyní už můžeme jít k losování. Jako vždy začínáme tričkama. A první vylosovaný Jasmína Foretová. Další. Blaženka Jiříčková. A ještě jeden. Kačenka Čepeláková. A jako vždy, 3 speciální psí odměny. Sofie Foretová. Lukáš Koláč. A ještě jeden. Lukáš Novák. Všem gratuluji a těším se na vaše další splněné výzvy. A ještě připomínám, že kromě individuálních výzev pro děti můžete plnit také oddílové výzvy. Těším se, co mi pošlete. Ahoj!